Já vás zdravím u dalšího nového videa a dneska vám ukážu, jak si vyrobit jednoduchou vánočku, která potěší každýho a chutná líp než kupovaná. Tak pojďme na to. Budete potřebovat 500 g hladké mouky, 200 g vody nebo mléka, jednu lžíci cukru krystal, špetku soli, jedno vejce a 50 g cukru moučka. Tak pojďme si to vyrobit. Takže 500 g hladké mouky. Tady mám připravený troští z 200 g vody nebo mlíka. Mám tam droždí z Alberta, sáček a lžičku cukru, tak si to tam pojďme nalít. Jedno vejce. A 50 g cukru moučka přesijeme. Dávám cukr moučka, může se dát i cukr krystal. Je to lepší s cukrem moučka, je to takový líp sladký, je to, ale dávám jenom 50 g. Kdybyste dávali krystal, tak 80 g. A teď to zamícháme. Těsto musí být takový konzistence, aby šlo rozválet. A upleteme si vánočku ručně z 9 pramenů. Ukážu vám, jak na to, je to jednoduchý. Tak, těsto má takovouhle konzistenci. Teď si ho takhle rozválíme. A uděláme si 9 stejnoměrných bochánků. Vezmeme si nožík. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, tady si ještě trošku přidáme, tady máme trošku málo. Tak. No. Teď si jeden po druhým vememe a rozválíme. Vememe a rozválíme na váleček takový. Vememe si 4. A začneme splétat ze 4 válečku prvně. Takže úplně do tenounka, asi takhle. A dáme si to takhle stranou. Vememe si další a rozválíme na stejně. Na stejně dlouhý kousek, jako je ten předtím. Takhle si pomáháme a dáme si ho vedle. A ještě dvakrát. Začínáme ze 4, pak uděláme ze 3, normálně klasický copánek. A pak ze 2. A spleteme to dohromady. Vůbec se toho nebojte. Je to jednoduchý. Tak ještě si vezmeme. Jeden. Dva.
Tak. Teď si ty válečky, co jsme si udělali, tak si dáme vedle sebe všechny. Tak, takhle všechny vedle sebe. Já doufám, že to dobře jde vidět. A začneme splítat. Přehodíme si ten první přes tady ten druhý. A ten poslední přes ten prostřední. A ty dva prostřední přes sebe. A takhle jedeme celou dobu. Ten první přes ten druhý, poslední přes ten předposlední a ty dva uprostřed k sobě. A tak nějak to hňácáme k sobě. Takže první přes druhý, poslední přes předposlední a ty dva prostřední takhle. Takže první přes druhý, poslední předposlední a ty prostřední k sobě. A ten teď uděláme poslední krok. A teď to jakoby takhle trošku zmuchláme a uhladíme. Nezačínáme od začátku, takže já nevím, jestli to bude dobře vidět. Ale tady nám ještě zbylo, tak to samý uděláme s tím dalším. Takže to smotáme. Tak jak tam ten. První přes druhý, poslední přes poslední. Tak. Tady to takhle smucháme a přeneseme na pečící papír. Takhle to vezmeme, přeneseme na pečící papír, dávám to na úhel křížku. Takhle to máme na pečícím papíře daný. A takhle jemně rukou v prostředku nebo s vařečkou uděláme rýhu, jako to ubezpečíme. A teď si upleteme ten ze tří. Takže stejným způsobem. Uděláme si tři polodlouhé válečky. Jeden, druhý, vůbec se toho nebojte. A teď uděláme klasický copánek. Dáme si zase tři vedle sebe. Máme tak nějak stejný. Tady ještě trošku můžeme rozválet. A uděláme klasický copánek. To znamená první přes druhý, taky tak ve čtvrtce. Jo, čtvrtku si necháme volnou. Poslední před poslední a zase jo. Prostě klasický copánek, jak znáte, tak. Když vám to nevyjde stejně dlouhý, tak to trošku natahujte, to těsto. Vůbec se toho nebojte. Až do konce, na konci taky tady trošku uhňácáme, uděláme takový ten. No a teď
Teď si dokončíme tady na vršku, co pánek zetří. A taky to tam uhňácáme. Tak, dáme si to stranou. Vememe si náš plech. A ten copánek ze tří dáme na ten z těch čtyř. Vememe si tenhle konec z těch tří a dáme ho pod ten copánek ze čtyř a hezky uhladíme. Zase vememe a takhle ho strčíme pod to. Nebojte se s tím ještě upravovat, dokud... A zase uděláme tu rýhu, že to jakoby veprostřed takhle zmáčkneme. No a teď už zbývá jedno. Udělat copánek ze dvou. Nebo je to copánek, taková spirálka prostě. Takže si zase rozválíme tentokrát dva poslední. Já vím, že se dělá Vánočka z vícero, ale já to z vícero nedělám. A ještě jsem zapomněla říct, že pokud budete chtít, tak můžete si do těsta přidat vanilkový cukr, citronovou kůru, nebo co máte rádi, rozinky. My teda rozinky nemusíme s mužem, a proto je tam nedávám, jinak si tam můžete dát prakticky cokoliv, co budete chtít. Já vždycky říkám, že ty poslední dva prameny jsou za trest. Tak, dáme je k sobě, ty dva prameny, takhle. A takhle budeme je prostě rozvalovat. Chytneme je ze dvou stran a takhle prostě uděláme z nich takový jako spirálky. Tak, vezmeme si tu našu vánočku a přidáme tam poslední pramen. Dáme to úplně nahoru, snažíme se do té rýhy a zase nadvedneme si tu vánočku celou na konci a zaděláme to pod. Tentokrát už tam nebudeme dělat tu poslední rýhu a zase vezmeme si tu vánočku a pod dáme ten pramen. Tak, snažte se to ještě upravit klidně. Teď si vezmeme špejlu nebo párátka, já doporučuji špejlu trošku delší a já nevím, jestli to bude. Tak a teď si uděláme jednoduchou věc. Takhle. Si tam dáme všude párátka. To proto, aby nám vánočka nespadla do kraju. A s tím se to bude i píct. Takže tady všude máme párátka. Teď to necháme kynout. Po vykynutí to dáme na 180 stupňů, takových 25 minut. Předtím, než to dáme do trouby, tak to ještě potřeme rošlehaným vajíčkem a posypeme třeba mandlema. Tak já vám přeju dobrou chuť, doufám, že se vám video líbilo a mějte se hezky, pa. Takhle vypadá vánočka upečená, já už teda mám jenom kousek. Takhle hezky je upečená a je teda úplně boží. Je teda ze včerejška tady ta pečená, ale já jsem na video dala píct novou. A je úplně boží, úplně se rozpadá. Tak doufám, že vám chutnala, doufám, že si ji podle mě uděláte a budu ráda, když mi do Messengeru pošlete fotečky, jak se vám vánočka povedla. Tak se mějte moc hezky a pa.